Tuzemské stavebnictví prolomilo krizi. Po hubených časech se odrazilo ode dna a čeká růst o 4%. Řada firem chce nabírat nové zaměstnance, ale zároveň i zdražovat. Návrat na hodnoty z doby před pádem ovšem velké společnosti v oboru v nejbližších letech nečekají. Nová čtvrť místo staré továrny. Tam, kde ještě stojí zbytky někdejšího závodu Walter, vyrostou domy pro 650 rodin. A vedle už stavaři dokončují administrativní centrum. Investor věří, že o takové bydlení a kanceláře v pražských Jinonicích bude zájem. To je důvod, proč se nebojíme masivně do této oblasti investovat. Právě přísun peněz zarazil několikaletý propad cen a realizací zakázek v Česku. Odhad pro tento a další roky je pozitivní. Stavebnictví mírně poroste. Základem pro růst jsou zejména veřejné investice. Ty velice výrazně rostly už v minulém roce. Letos dá stát ze svého a z evropských peněz skoro 95 miliard. Otázka je, kolik z těchto peněz se nakonec opravdu utratí. Vidím to poněkud jinak. Veřejný sektor deklaruje, že má spoustu volných peněz, ale konkrétní projekty se příliš nesoutěží. Málo soutěží, které skončí podpisem smlouvy a které se podaří zahájit a fakturovat a realizovat. Mnohé firmy proto čekají víc peněz spíš ze zakázek od soukromníků. Uplynulé hubené roky připravili o práci ve stavebnictví 50 000 lidí. Propuštěného zedníka Milana Vrbku teď zaměstnává radnice ve Stropčicích. Do práce by se ale letos mohly vrátit tisíce dalších. 4 z 10 firm mají v plánu nabírat lidi. Do nových domů v Jinonicích se budou moct lidé nastěhovat nejdřív na konci příštího roku. Šéfové velkých stavebních firm předpovídají, že zotavení oboru bude trvat mnohem déle. Redakce a Jan Černý, Česká televize.